Dobrý horký podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po čase pan Josef Skála. Pepo, vítej u nás v rádiu. Hezký večer či podvečer. Děkuji za pozvání a srdečně zdravím tebe i všechny posluchače. Proč jsem se ti ozval? Mě pobavil přípis pana předsedy KSČE, pana Vojtěcha Filipa, nad televizním záběrem Žarko TV z našeho setkání příznivců, přátel a rodiny Svobodného rádia, kde si také byl pozván a my jsme byli rádi, že si pozvání přijal, ale hlavně, který to označil za volební štáb SPD, ale hlavně to naše setkání bylo týden před volbami, takže já naprosto nechápu, kde to pan předseda Filip vzal a já jsem se tím hrozně bavil. Ty jsi na to potom reagoval, takže prosím tebe, kdo ti dá těch 30 stříbrných? Od nás ti to nikdo nedával. Tak to je samozřejmě křeč, těžká křeč, jací intrikáni tohle vymýšlí a donášejí to zřejmě Vojtěchu Filipovi, já nevím, mohou to tušit, ale popravdě řečeno mě to až tak moc nezajímá. My obavíme, jak to bylo. Já jsem přijal, konečně se mi to podařilo, několikrát si mě zval, nikdy jsem to nestihl. Tentokrát jsem to stihl, respektive stihl pozdě, kromě jiného, protože tam máte nějaké opravy na dálnici. Už je to v pořádku, už je to v pořádku. Přejel jsem to, spozdil jsem se, přijel jsem pozdě. Byl jsem velice mile překvapen nevím, ale na mě velmi mile zapůsobilo přijetí, jen jsem lezl do dveří, ty jsi mě vyvolal, akce už dávno běžela a lidé mě velice, jaksi, velice vstřícně, velkým potleskem přijali. Takže jsem dostal hned slovo, hovořil jsem, řekl jsem, co jsem řekl, pak hovořili další a přede mnou hovořili jiní, to jsem neslyšel. No a vznikla z toho taková intrikánská pomluva, že jsem byl při vyhlášení výsledků voleb do Evropského parlamentu o týden později ve štábu SPD, což má dokazovat můj jakýsi ideový přechod na pozice sfašizované pravice, tak to dohromady je, já to nebudu dál komentovat. Každý, kdo si neamputoval mozek, tak musí pochopit, že to je prostě šílená ptákovina. Někomu se to hodí, dobře, no tak já jsem na to odpověděl jednou a když ta odpověď nestačila, já to připomenu. Odpověď, když jsem byl označen za člověka, který vzal jidášský groš, mrzký peníz, už ten slovník je pěkný, ano. Aby jako se někam přidal a odešel z vlastní, opustil, zradil myšlenku i přátelé, takové formulace tam padaly, tak jsem vyzval autora těchto slov k tomu, aby že chlap prostě má dvě možnosti. Buď doloží to, co tvrdí, a pak já odejdu z aktivní politiky, anebo to nedoloží, pak se ovšem bohužel, říkám to nerad, strapní jako přízemní lhář, a pak by měl složit všechny své politické funkce on. Tahle výzva, kterou bych chlap vzal, přijata nebyla, následovala další kanonáda, kde už říkalo, že jsem zradil proletářský internacionalismus a solidaritu, že jsem nacionalista, který ideově přešel ke sfašizované pravici. Tak já se v politice motám téměř půl století a zaznamenal jsem různé jaksi, útoky, což člověk v tak radikální opozici jako já s tím musí počítat, ale ani, jak jsem to napsal v jednom komentáři teď, ani instituce typu ústrku, jak tomu říkáme, nebo takový jaksi, zběsilci, jako je pan Petr Cibulka, v životě o mě nenapsali, že bych se snad v politice prodal někomu. Na to, že by o mě napsali, že jsem snad přešel ideově na pozice pohrobku Třetí říše. To se mi žel stalo poprvé v životě od předsedy strany, které jsem členem a které jsem členem mnohem dále než on. Je to tedy velmi zvláštní, bizarní paradox. Posluchač si ho jistě vyhodnotí sám. U některých členů KSČM popravdě řečeno, tak jsem rozuměl tomu, že jsou to zarytí Filipovci, tedy ti, kteří budou věřit svému předsedovi každé slovo jako slovu božímu, tak tě označili za tvrdé jádro stalinismu.
který by chtěl se vracet k pořádkům 50. let a já nevím, co ještě. Já tě znám poměrně dost dlouho a dobře a nic takového jsem u tebe nikdy nezaznamenal, tak jak se na toto osočení díváš ty? Vladimíre, to jsou takové schátralé berličky. Jimi si musí pomáhat lidé vyznačující se dvěma parametry. Za prvé tím, že jim scházejí jakékoliv věcné argumenty a za druhé tím, že si potřebují vytvořit jakési falešné alibi za to, co dopadá jinak, než by dopadat mělo. Mám na mysli reálný vliv na myšlení lidí z pozice naší strany. Mám na mysli výsledky ve volbách všeho druhu, níž prostě ta křivka klesá neustále níž a níž a níž a blíží se je zlověstné čáře, kde je o něch 5% a pod těmi 5% už bychom byli v úplně jiné prostě situaci. Mně je líto těch lidí, je mi líto těch, kdo to dělají z nějakého intrikánství, tak to nemám důvod, aby mi bylo líto, tam jich líto spíše, nevím, abych tak řekl, tak ironicky či sarkasticky. Ale znám i řadu lidí, kteří jaksi nemají dost informací o tom, co a jak kolem nás běží, a mají ve zvyku poslouchat toho, kdo je momentálně šéfem. Takže je to umocněno i tím, že jsme byli dlouhé roky a do značné míry jsme dodnes v jakémsi politickém getu a tam ten syndrom jednotu za každou cenu, nehádejme se, protože by nám to ublížilo a tak dále, tak ten tam je o to silnější a někdy je spíše emocionální, než aby byl opřen o nějaké racionální úvahy. A pak ovšem jde o mnohdy o jednotu, která přišla o svůj živý obsah. Je to jakási mechanická jednota, která nevede vůbec k ničemu. Já samozřejmě žádný stalinista nejsem. To neznamená, že jsem přizvukovač hloupých pomluv na adresu sovětských dějin, onoho gigantického období, kdy ze země, jak to napsal kdysi Churchill, přesně řečeno řekl to ve svém projevu v roce 59, měli jako velmi muž už v letech, která byla během 20 let pozvednuta z úrovně s dřevěným rádlem po mocnost mající jadernou zbraň a schopnou čelit diktátu druhé strany. No a v té době byl v čele strany a státu Josef Vissarionovič Stalin, no tak jestli si z tohoto období někteří berou jenom to, co se stát nemělo a si nepřipustit, že to byl gigantický emancipační a civilizační skok, který ve svém důsledku zachránil Evropu před nacistickým terorem a genocidou, tak je mi jich líto a škodí všemu, ty neškodí jenom, tyto lidé neškodí jenom pokrokovým silám, ty škodí, řekl bych, všemu, o čem je i náš národní zájem, o čem je evropský zájem, protože pokud se dějiny budou přepisovat takto brutálně, tak je to nesmysl. Z toho neplyne, že ten, kdo nehodlá přizvukovat pražské kavárně ve výkladu dějin, že je a priori nějaký stalinista. Teď nedávno bylo výročí vylodění spojenců Normandii, operace Overlord, nebo jinak označovaná Day-D, a tam jsem ke své hrůze mezi těmi, kdo tam byli pozvaní, tak jsem tam viděl také nejvyšší představitelku mocnosti, tedy německá Angelu Merkelovou, tedy představitelku země, proti níž ta válka v podstatě vůbec, myslím, ze strany spojenců byla. Já, když jsem se na to tak díval, tak jsem si říkal, to snad je výsměch všem těm milionům mrtvých, kteří padli za oběť nejhroznějšímu kataklizmatu zemské nebo lidské historie a je to úplně výsměch všem pozůstalým. Pepo, jak jsi se díval na přítomnost Angely Merkelové, představitelky německého národa, který se snaží opět udělat čtvrtou říši, právě na oslavách vylodění v Normandii. Nebyla to provokace? Tak,
Já si samozřejmě dokážu představit, že takových oslav se může účastnit i vrcholný představitel Německa, které dneska není fašistické, to nikdo netvrdí, že je fašistické. Nicméně, je-li to v médiích, takzvaných mainstreamových, podáváno z popisky a komentáři televizními a rozhlasovými, takže se tam schromáždil jaksi vítězové nad fašismem, tak to je samozřejmě fraška a urážka všech, kdo proti fašismu nasazovali život, krk, přišli o ten život, o zdraví a jaksi zažili strašlivé útrapy. Já si budu představit, že tam bude pozvána i paní Merklová, ale úplně s jiným statusem a v jiné pozici, než představitelé zemí, které nad fašismem zvítězili. Takže, ale to je všechno součástí pokusu o zásadní přepsání, brutální přepsání dějin 20. století, kdy se, všimni si, když se hovoří o fašismu, tak zpravidla tam chybí onen dodatek německého. Ano. A je to jakési fluidum někde se vznášející mimo konkrétní území, státy a tak dále. Zatímco vůči Rusku, které neslo tehdejšímu Sovětskému svazu, který nesl absolutně největší tíhu boje proti fašismu, přinesl něm absolutně největší oběti, se dnes chovají mnozí, nejen přiblblí novináři, ale i politici, tak jako by ono bylo spoluviníkem té války, jako by ta válka vznikla vlastně jakýmisi hrátkami mezi Moskvou a Berlínem, Berlínem a Moskvou. No a z toho se vyvozují jakési aktualizující pohledy na dnešek, pozor na agresivní Rusko a tak dále. Je z toho na zvracení. Zaprvé je to šíleně amorální, protože Sovětský svaz skutečně krvácel neuvěřitelným způsobem. A každý, kdo má v sobě aspoň špetku morálky a svědomí, tak musí znovu a znovu se poklonit až k zemi, prostě za ten výkon, který vykonali nejenom pro svou vlastní obranu, ale pro nás, pro všechny. A jestliže z jedné strany je zvána paní Merkelová mezi vítěze velké vlastně druhé světové války a zároveň je země, zároveň tam nefiguroval prezident Putin, nevím, jestli ho pozvali, není to známo, a zřejmě ne, a vůči Rusku je vyvíjena tak obludná demagogie, jak Rusku tehdejšímu, tak dnešnímu, a navzájem se jako mají podpořit ještě ty demagogické linie, tak to je za prvé na zvracení. A za druhé, to je samozřejmě velmi nebezpečné, že tu někdo signalizuje, že pošilhává po cílech, které si přece vzal Adolf Hitler a jeho kumpáni. To je to na tom nejnebezpečnější. No, tady máme další takové indicie, které k tomu směřují. Například, co říkáš, zase se k tomu ještě vrátím k dalším věcem, ale teď si mě přivedl na myšlenku, co říkáš tomu, že opětovně byli na sudetoněmeckém sjezdu třídením v Mnichově naši politici a byl tam pan Herman z KDU ČSL, stejně jako pan Bělobrádek ze stejné partaje, ale byla tam i paní Marksová Tominová ze sociální demokracie a všechno to korunoval velvyslanec v Německu Podivenský, který je také člen lidové strany. Já když jsem to slyšel, tak, nebo viděl i v těch záběrech, tak se mi otvírala kudla v kapse a navíc, co říkáš tomu, že pan ministr vnitra německé Horst Seehofer prohlásil, že si umí představit, že některý z příštích sjezdů sudetoněmeckého landsmanšaftu se bude konat v Praze. To jsou nehoráznosti překračující všechny možné red lines. To, že tam jezdí lidé, jako je Herman, Bělobrádek, tak to už se stalo jakousi podivnou tradicí. Že tam byla i paní Marksová Tominová, to všem je mnohem vážnější věc. A máš pravdu, že k tomu, aby tam mohl vyrazit velvyslanec České republiky ve Spolkové republice Německo, musel mít mandát ministerstva zahraničí. Ano. Velvyslanec nemůže takové věci dělat o své vlastní vůli.
A to je mimořádně vážná věc. Jestli se podbízíme už takto, tak to bude vyžadovat spoustu posunů v české politice, které vytvoří jakousi vozovou hradbu proti pokračování. A máš pravdu, že nastolit, ono to není poprvé, ale tentokrát ještě agresivně, arrogantně, otázku konání sudetoněmeckého sjezdu či sletu sudetoněmeckého landsmanšaftu na území České republiky je troufalost mimořádně arrogantní povahy a rozměru. A já bych očekával, že česká politická scéna se k tomu vyjádří nepoměrně úderněji, než se tomu doposud stalo. A že to tak moc není, a já přemýšlím o tom, s kým vším, třeba i já osobně musím promluvit v nejbližších dnech či týdnech, napříč politickým spektrem, ze všech těch segmentů naší politiky, které nemají v sobě kolaborantský syndrom. Naše země je ohrožována vyslovenou kolaborací s věcmi, které jsou pobuřující, poškozující naše zájmy, plivající na památku našich předků a ohrožující naši budoucnost. A na to nelze jenom se dívat a ležerně toho komentovat. Tomu je třeba dát mnohem údernější odpověď. Budeme muset napříč politickým spektrem pracovat na vytvoření jakési fronty, která se tomu velice rozhodně postaví. Já tedy vím, že tam už naši představitelé z té lidové strany, teď potom se vrátím k té Marxové, Tominové, ale že tam jezdí častěji a já jsem stále v médiích, těch mainstreamových médiích, čekal vyjádření předsedy KSČM Vojtěcha Filipa anebo jeho některých vrcholných představitelů, mezi které ty už bohužel nepatříš, protože členové odbojáři, členové KSČ tehdejší, nesli největší penzum obětí, největší penzum toho boje proti nacismu a fašismu německému. A ono nic. Já jsem to nechápal, protože na druhé straně byly vyjádření, například při, kde jsme nedávno měli výročí Lidic, tak tam se vyjádřili KSČM, ale k tomu, že se paktuje Česká republika ústy politiků a velvyslance, se KSČM nevyjádřilo a mně to připadalo, a ptám se tě, jestli ti to připadalo taky, jako výsměch všem těm tisícům obětí z řad KSČ, kteří položili své životy za to, abychom my vůbec přežili. Poslouchá se to hrozně hořce, co říkáš, Vladimíre. Já musím říci, že není tomu tak, že by se vůbec představitelé KSČM nevyjádřili. Oni se vyjádřili, ale vyjádřili se tam a způsobem, který široká veřejnost zřejmě ani nemá jak zaznamenat. A to je zásadní chyba podle mého soudu. Je-li někdo nadán poslaneckým mandátem a právem tedy vystoupit na půdě poslanecké sněmovny a také podstatně větší možností si říci o slovo v masových médiích, tak vůči takovýmto arrogantním kouskům, jaké představují třeba tyto sudetoněmecké slety a výzvy, které tam zazněly a to, že tam poslalo ministerstvo zahraničí velvyslance a tak dále, tak přeci musí jménem KSČM zabouřit vysloveně tvrdý protest tam a takovým způsobem, že to 90% české veřejnosti prostě zaznamená. A máš pravdu, že to bohužel se nestalo ani v tomto případě a nestává se to v řadě jiných případů tohoto typu. A když si to lidé spojí s tím, že tato vláda vznikla i díky podpoře komunistických poslanců, že tu je jakýsi toleranční patent, jak tomu novináři někdy říkají, ze strany KSČM vůči této vládě, tak potom se nemůžeme divit, že spousta lidí vnímá to, že neslyší žádný tvrdý protest, jako v podstatě souhlas mlčením. A to je pro prestiž
komunistické strany mimořádně ničivé. Já jsem vždycky považoval, myslím po 89. roce, před rokem 89 ne, ale po, tak jsem považoval KSČM za stranu, levicovou stranu, která bude hájit, protože to má ve svém v podstatě názvu a programu, která bude hájit ty obyčejné lidi, ty pracující, kteří jsou v kapitalismu odírání, vykořisťování, odírání, víme to všichni, podívejme se na ty mzdy, na ty důchody a tak dále. A ono to zpočátku tak ještě vypadalo a i při tom přerodu z toho reálného socialismu na kapitalistický systém, tak KSČM ku podivu rostla, co se týče voleb, až na těch 14-15%. Ale ptám se, Pepo, co vedlo KSČM k tomu, že se od tohoto programu pro obyčejné lidi, ač nekomunisty, vcelku pochopitelnému, toho pochopitelného programu, odklonili tak, že dneska se lze KSČM zařadit po bok takových stran, jako je třeba ČSSD, která už dávno není levicová. Kde se to vzalo, ten posun, a proč? To je pozvánka k dlouhé diskuzi. Já bych možná ne zcela podepsal ty formulace, které si ty použil, ale musím bohužel přiznat, že tak, jak to říkáš, to vnímá nemalá část české veřejnosti. Včetně té části veřejnosti, která bytostně je, tíhne k levicovým hodnotám, ať už z jakýchsi šlechtilejších morálních či jiných důvodů, ideových, anebo protože patří k těm, s kým se kapitalismus skutečně nemazlí. A mají důvod si hledat cestu k tomu, aby jejich život byl poněkud lepší. No, my jsme se o tom tady několikrát bavili a těch příčin je víc, ale ta hlavní, po mém soudu, jedna z hlavních, spočívá v tom, že kdysi jsme byli jedinou stranou, která nastolovala určitá opoziční hlediska, nastřelovala prohřešky a darebáctví dnešního režimu a poměrně snadno jsme za to sklízeli, no snadno možná je silné slovo, ale lidé nás vnímali jako jedinou skutečně opoziční sílu. A to bylo v dobách, kdy kritické nálady ve společnosti nebyly tak masové, jako jsou dnes. To se změnilo. Dneska většinová nálada ve společnosti je tak, či ona kritická. I politický boj se vede hlavně o kritické nálady. A také na politickém scéně se věci přeskupily. Ty partaje, které nesou odpovědnost za loupež tisíciletí a jiné děsivé změny po listopadu 89, tak zdaleka nemají tu pozici i ve volbách a celkově ve společnosti, jako mývali. Vyrostly tu subjekty postavené na kritice polistopadových poměrů. Typickým příkladem je hnutí ANO nebo Okamurova SPD a některé další. A my místo, abychom drželi krok s těmi kritickými náladami, a byli vždycky o kousek před nimi a nastolovali taková témata a takové zorné úhly, které nám nikdo ukrást nemůže, protože upsal duši těmto poměrům, když to my míříme někam úplně jinam. Tak tuto schopnost jsme ztratili a snadno nás v tom prostě předbíhají jiní a pak někteří hořekují, že nám kradou témata, kradou nám hesla, podávají trestní oznámení za to, či ono. To je opravdu tragikomické. Prostě lidé nás po těchto dvou zásadních změnách přestávají z velké části vnímat jako radikální subjekt a dokonce v poslední době i jako opoziční subjekt. A to je pro perspektivu stranu našeho typu zničující, velmi riskantní a čas, kdy to může přinést fatální důsledky, se bohužel velmi rychle krátí prostě. Ano. Další taková věc. Mnoho našich posluchačů nám píše nebo volá přímo do pořadu nebo píše SMSky nebo dostávám maily. Řada členů KSČM
před posledními volbami do Evropského parlamentu mi psala, že zůstávají členy KSČM, protože to mají třeba v rodině, tradice, ale do evropských voleb volili stranu a kandidáty, kterým nejvíce věřili, že nezradí. To znamená, že volili SPD a kroužkovali Ivana Davida a generála Hynka Blaško. A přitom to se jednalo o členy KSČM. Mohl by si, Pepo, okomentovat tento fakt, a těch lidí nebylo málo? No, nakládáš mi. Bohužel nebudu s tebou polemizovat, protože bych lhal. To je naprosté novum v téměř stoletých dějinách komunistického hnutí v naší zemi. Byly doby, kdy se lidé rozhádali. Byly doby, kdy někteří někam odešli. Kvůli kariéře, penězům a tak dále. Pak odešli, dobře, ale aby to bylo tak, že lidé, kteří vydrželi 30 let ve straně, která byla si odsouvána, napadána, ostrakizována a členství v této straně posledních 30 let s výjimkou pár lidí, kteří za to mají hezké životní podmínky, není žádným dárkem. To je svého druhu oběť, vyžaduje to určité morální zapření a tak dále. Tak aby lidé po tom všem poměrně, jak říkám to také nerad, bez zábran a nahlas a nijak to ani neskrývají a nejedná se o nějaké velmi ojedinělé případy, říkali, že buď poprvé v životě k volbám nepůjdou, protože jaksi mají problém s programem a kandidátkou vlastní strany, buď s jedním, nebo s druhým, nebo s obojím. A někteří dokonce nahlas říkají, že říkali, že půjdou volit jiné subjekty, a máš pravdu, že to zpravidla byla SPD a že zpravidla i kroužkovali Ivana Davida a mnohdy i generála Blažka. Někteří volili i menší subjekty, které se do Evropského parlamentu nedostali, BOS a ještě asi tři další alianci z národních sil, nebo jak se to jmenovalo a podobně, ale máš pravdu, že především šlo o SPD. Tak to je mimořádně vážný signál pro lidi, kteří formují, no měl by být, kteří formulují politiku strany. To se ještě nikdy nestalo. A okřikovat ty lidi jaksi z pozice takzvané disciplíny a podobně je samozřejmě možné, ale obávám se, že to je kontraproduktivní. Ti lidé prostě nad tím dlouho váhali a já znám trošku mentalitu svých spolustraníků, myslím, docela dobře. A to se jedná, z pravidla se v tomto případě jednalo o lidi, kteří ve straně jsou často 50 i více let. Jo, to nejsou nějací nováčci, kteří by se teď rozkoukávali a byli to zajíci političtí, kteří prostě nevědí ještě, o čem to je a jsou snadno ovlivnitelní nějakými nahodilými událostmi nebo hlasy odkud si. Ne, toto jsou lidé, kteří to mají v krvi, zažité po desítky let. A jestliže právě tito lidé postupovali zdaleka ne jednou tímto způsobem, tak já osobně to vnímám jako mimořádně vážný signál toho, že je třeba politiku strany zásadně změnit. Ano, teď se dostaneme k tomuhle tomu tématu. Když neuspěla strana jakákoliv, já uvedu jednu stranu, protože my nejsme rádio jedné strany, my tady máme opravdu hosty ze všech možných stran, tak třeba Dělnická strana sociální spravedlnosti, její předseda Tomáš Vandas, když neuspěli ve volbách, okamžitě svolal mimořádný sjezd strany a dal svou funkci k dispozici. To znamená, že se ten sjezd rozhodnutím hlasováním stal volebním. Otázka nestojí, zdali byl nebo nebyl zvolen. Byl zvolen, ale u vědomí neúspěchu strany okamžitě během 14 dnů byl mimořádný sjezd a dal svou funkci k dispozici. Komunistická strana Čech a Moravy prohrála po sobě už čtvery nebo patery volby a výsledky jsou stále horší a horší. V Evropském parlamentu před 5 lety měla KSČM 3 europoslance. Teď má 1 europoslance. Já jsem, říkám, nejsem uvnitř struktur KSČM, tak to nevím.
protože se to nikdy neprezentovalo, ale nikde jsem se, Pepo, nedočet, že by se konal nějaký mimořádný sjezd a že by při tomto neúspěchu, protože neúspěch je, když se ztratí dva poslanci ze tří v jeden, tak že by se z toho vyvozovali ve vedení KSČM nějaké důvody nebo důsledky a nějaká východiska. Jak je to možné? Proč to tak je? No, to je třeba si položit otázku hlavně těm, kdo by se tak zachovat měli, ale profesor Oskar Krejčí napsal brilantní stať před asi týdnem nebo 10 dny, nebo jak je to dlouho, která má už titulek už jako ranou mezi oči, Smrt české levice. Já ho znám, ten článek, ano. A on tam, jak asi zčetl si ho, takže ano. Ho znáš dobře. On tam hovoří o spoustě věcí, které bych bohužel musel podepsat, jsou velmi nelichotivé k nám. A přitom to nepíše z pozice nějakého posměváčka. Oskar Krejčí není žádný pravičák, který by se radoval z toho, že česká levice dopadá, jak dopadá. Jeho to bolí, tak je to znát z těch řádků. Ale Oskar tam také hovoří o tom, že jestliže permanentně se prohrává v těch volbách a výsledek je čím dál tím horší, tak je zarážející, že to vedení samo, jak si není schopno takzvané sebereflexe a nabídky, dobře, tak odvolejte mě a zvolte si někoho jiného. Ale dokonce, že i ti, kdo rozhodují o tom, kdo bude v čele strany, Oskar tam hovoří o aktivu těch stran, má na mysli jak ČSSD, tak KSČM, takže jak si nedonutí, myslím, že použil tohoto pojmu, nedonutil bych viníky těch porážek k tomu, aby z těch postů odešli. To je bohužel, to je tristní poznatek, svědčí o spoustě věcí, které jaksi jsou natolik intimní mnohdy, že snad já ani tady nebudu rozebírat, pač už takhle jsem napadán mnoha lidmi, že takzvaně peru špinavé prádlo, ale na veřejnosti, ale každý, kdo malinko uvažuje samostatně o politice, tak musí být jasné, že co si je v nepořádku. Že to není normální prohrávat jedny volby za druhými a po každé si vymyslet, že za to mohou buď okolnosti nebo někdo jiný, například já teda, v některých případech Josef Skála. Ano, i to jsem četl. Ano. A ti, kdo nesou odpovědnost za politiku té strany a také za výběr lidí do různých postů a podobně, takže nakonec toho vyjdou, jakože no, není to ideální, ale dobře, co se dá dělat, okolnosti byly špatné, příště to nějak doženeme, tak to svědčí o tom, že bohužel tato část, tento segment strany, který rozhoduje, bohužel, a to má Oskar Krejčí pravdu, jako by ztratil imunitu vůči spoustě věcí, které jsou sebevražedné pro tu stranu. Já říkám to hrozně nerad, ale je to tak. A my vedeme teď tvrdý spor na téma, zda toto ještě může trvat nějak dál, nebo jestli s tím dokážeme skoncovat. A mě někteří lidé radí, abych se jaksi byl tiší, počkal si, jak to dopadne, takhle, že si nadělám nepřátele, že mě někteří jaksi neporozumí. A to všechno je pravda. Ano, někteří lidé, kteří mají rádi klídek a věří v zázraky, že příště to bude jinak, tak když já napíšu reakci třeba na ty strašlivé pomluvy na můj adresu, která je také docela řízná, tak je to jako vyruší z toho klidu a podobně. A já vím, že možná, až se jednou bude o něčem rozhodovat a já bych se ucházel třeba i o jejich hlasy, že je možná nedostanu. Ale já prostě k tomu mlčet nedokážu. To je tak děsivý propad a tak děsivý odklon od toho, co je naším posláním. A má to tak děsivé následky v prestiži a v autoritě naší strany v širší veřejnosti, že promlčet se jaksi až do chvíle, kdy už bude pozdě, já to prostě nedokážu. Možná, že si osobně, tak jako někteří říkají, škodím a tak dále, já přeci v politice nejsem proto, abych si vyseděl někde nějaký důlek nebo za to měl nějaké ještě peníze. Tady jde o bytí či nebytí radikálně levicové strany, která má hájit, jak si před chvilkou správně řekl, životní zájmy těch, s kým se poměry nemazlí. A bránit ty národní zájmy a to všechno prostě, co ostatní tak či onak zanedbávají. A mlčet k tomu, jak málo se to děje a jak se to okecává a všelijak
se z toho vylhávají někteří, že vlastně to tak není a že všechno, že to snad nějaké zlé jazyky jenom nám připisují a podobně. To je pro mě nepřijatelné, já se s tím prostě prát budu. Možná, že prohraju dobře, prohraju osobně, prohrajeme jako strana, já si to rozhodně nepřeji, ale k tomu se mlčet prostě nedá už. Oskar Krejčí tam samozřejmě nepsal jenom o KSČM, protože ten článek jsem taky velmi pozorně četl, ale o levici jako takové. A ona, ta levice, tedy v České republice, ta správná levice, tak ta v podstatě hyne na úbytě, protože sociální demokracie, ta už v podstatě skončila, ta nedostala žádný evropský mandát. Pan předseda Hamáček to nese úplně v lítku, dokonce vydal prohlášení, že budou muset změnit politiku a tu politiku, že změní už na krajských volbách, že budou hledat podporu v jiných úspěšnějších stranách, aby je vzali na kandidátky, což je podle mého názoru přiznání neschopnosti, vlastní neschopnosti a rezignace na existenci. Ale zároveň tam Oskar uvádí, že stejnou cestou se vydala i KSČM. A já se tě ptám, pan Filip napsal o tobě, že z klasických ideí KSČ nebo komunistických, myslím teďka jako obecně, si se etabloval do pozice nacionalisty. A podle toho pejorativního nádechu, tak tam skrytě, aspoň já jsem to tak cítil z toho, myslel jako nacionalisty určitého typu ve 30. letech. Ale pan Filip je právník, navíc evropského práva, tak předpokládám, že umí hledat ve slovníku cizích slov. A když se podíváš na nacionalismus, tak je to vlastenectví. Ptám se, proč vedení KSČM v současné době používá stejný myšlenkový a slovní trend, jako to používají sluníčkáři a ty různý milion chvílek a podobní demagogové, kteří vlastence označují za neonacisty a pejorativní nacionalisty házejí do koše. Proč u nich je vlastenectví sprosté slovo? Tak kdyby si to řekl do očí, tak oni by samozřejmě říkali, že to není pravda, ale... Bylo to tam napsané. Ano, já vím. Tady přeci jsou kritéria, která jsou objektivní, a ne to, co kdo tvrdí nebo netvrdí. Je pravdou, že český národní zájem je ohrožován a poškozován v celé řadě otázek mimořádného dosahu a významu. A je pravdou, že odpověď levice, povíce komunistické levice na tyto hrozby a škody je často vlažná nebo chybí úplně, nebo je taková, jaksi, že někde to zazní, ale nejsou z toho vyhozeny žádné praktické kroky a tak dále. A ptáš-li se, proč tyhle ty urážky? No tak samozřejmě, když něco nechci dělat nebo neumím dělat, a dělal by to, nebo dělá to někdo jiný, tak nebo volá potom, snaží se směřovat tím směrem a tak dále, tak když ho osočím z toho, že je nacionalista, já nevím, zradil internacionalismus a koketuje, nebo přešel k sfašizované pravici a podobně, tak tím zabiju několik much jednou ranou. Zaprvé se zalíbím kavárně, že jo, sluníčkářům, podívejte se, to jsou nějaký hodný kluci. A za druhé, a to je to nejnebezpečnější, v podstatě vytvořím falešné alibi, proč o určitých otázkách vůbec nemluvit. Pod záminkou, že přeci o nich mluví jacísi fašouni, náckové a podobně, tak se nesluší od nás, hodných kluků, abychom vůbec se toho dotýkali, protože to je cosi prašivého. Ale to je na ono manévru, o kterém hovoříš, ze všeho vůbec nejnebezpečnější. Protože takhle se vyklidí nejenom témata nebo pole, nejenom v tématech, která mají nějaký, řekněme, třídní rozměr střetu mezi kapitálem prací a prací a tak dále, ale dokonce se bude vyklízet pole bez boje komusi jinému na témata, která souvisí s elementárním národním zájmem.
A to je věc, kterou pokud strana aspirující na radikálně levicovou pověst udělá a ještě si proto vymyslí takové hloupé záminky, tak tím si podepisuje ortel u dalších 100 tisíců lidí, kteří by jinak prostě za ní šli. To je velmi nebezpečné a velmi proradné a já proto s tím vedu tak tvrdý boj s rizikem, že mě někteří lidé poněkud natvrdlejší natury označují za sami, někde jim řekne, že jsem nacionalista, mu uvěří a někde to papouškují. Zejména proto, když se třeba zeptám nahlas, kdo je tady teda fašoun, jestli je to, kdo má blíž k fašismu, jestli lidé z jiných politických subjektů typu SPD, kteří dokonce řekli, že NATO je útočný a nikoli obraný pakt, kteří otevřeli otázku neuhrazených německých reparací, kteří veřejně polemizují s rusofobními žvásty a obrazy nepřítele, kteří nikdy nepřitakali vojenskému obkličování Ruska, kteří nikdy nepřitakali politice sankcí, nikdy nepřitakali politice válek za změnu režimu v Severní Africe a na Blízkém východě a mohou pokračovat. A tak tyhle budeme označovat za fašouny, protože se to někomu hodí. A lidi, kteří přitakali všem těmto zvěrstvům a jménem naší země, jak si jim dávají zelenou, jim dávají biankošek, tak ty budeme považovat za demokratické strany. Tuhle demagogii já si nikdy nechám nutit. A ona má... A já vím, že to u některých lidí naráží a že to bude trvat, někteří na to nepřijdou možná nikdy, že to tak není, což je ovšem velmi lituji. A ono to má ještě jeden rozměr. Vladimír, já jsem si vzal slovo, tak ještě chviličku budu pokračovat. Pokračuj. Tady je pokus o jakýsi Majdan nad Vltavou. Ano. A všichni víme, jak je rozložení, jak je politická scéna této země, řekl bych, kde běží dělící čára, demarkační linie. Všechny partaje, které se označují za jakýsi demokratický blok, či co, očividně stojí na straně vyslovení kolaboranti, na straně tlaku na jakousi barevnou revoluci u nás. Barevnou revoluci, která je očividně připravována v cizím zájmu, proti zájmům naší země. Oni s tím kolaborují a mají to opět jakási heslička, která z toho dělají jaký demokratický proces. A kdo zbývá na té politické scéně v parlamentu? Zbývá vládnoucí hnutí ANO, které pokud se nějak nerozštípne, no tak předpokládám, že nebude samo sobě si podřezávat větev pod šimpánem. No a pak tu zbývají jenom tři politické subjekty. Tady je KSČM, ten druhý je ČSSD a třetí je SPD z parlamentních subjektů. Ti všichni dohromady mají stále výrazně nadpoloviční většinu, ale já si kladu otázku, do jaké míry lze spolehat na to, že nebude kolaborovat buď celá ČSSD nebo její část. Před chvilkou jsme se bavili o tom, že minister zahraničí za ČSSD pošle klidně velvyslance prostě se klanět sudeťáckým, jak si víme komu. A jestli je to tak, že máme přizvukovat pražské kavárně útokům na subjekt zvaný SPD, který, já to chci znovu zdůraznit, já nejsem Tomio Okamura, já mám na řadu věcí odlišný názor než on, ale přeci, kdybych jenom z ryze pragmatického hlediska měl posuzovat tuto konkrétní situaci, kdy hrozí, že někdo vyvine na ulici prostě ten randál za cizí peníze a v cizí režii a bude dupat na vládu, ať prostě se položí a podobně a bude se pokoušet o svého druhu státní převrat, tak mě přeci musí zajímat, kdo v parlamentu tomu bude, nebo která z parlamentních stran a jmenovitě i v parlamentu se proti tomu jednoznačně postaví. Já jsem zatím ze strany SPD nezaznamenal jediný signál toho, že by snad chtěli kolaborovat s pokusem o státní převrat. Zatímco ze strany pana Hamáčka jsem vyrozuměl, že se nějak schází s těmi miliony chvilek, že když ministr kultury za sociální demokracii odhalí zlodějiny v nějakých galeriích, tak místo, aby jeho šéf jeho strany, který je mimochodem ministrem vnitra, místo, aby mu tam poslal kvalifikované policisty, kteří z toho vyvodí jaksi závěry adekvátní souladu se zákonem, tak mu řekne, aby odstoupil z funkce. Takže mohu jmenovat x dalších případů. Tentokrát už nejde jenom o to, jestli se bude vyhraňovat někde ideově tak či tak. Teď jde o to, kdo se kam postaví na této křižovatce České republiky, kterou, jak všichni víme, někteří chtějí jaksi nechat kulminovat nejpozději kolem 17. listopadu
30 let od 17. listopadu 89. To je velmi vážné téma a jestli někdo kolem něj chce žertovat a podbízet se pražské kavárně, že mu to je pohodlnější, aby nemusel za určitá témata bojovat a zaujímat jasná stanoviska, tak já mu sice vidím až do 12. ale já prostě do služeb takovéto politiky nikdo nezatáhne ani párem volů, protože to je politika velmi nebezpečná, kontraproduktivní a škodící této zemi. Ale máš naprostou pravdu, jenomže zaprvé teda trošku odbočím, Milion chvílek neví, co chce. Oni chtějí schodit prezidenta řádně zvoleného, což se pokouší třeba i neskutečně špatně navolený senát, nezájmem obyvatel voličů, ale snaží se v podstatě, jak si říkal správně, udělat půjč. Jenomže, kdyby ten Andrej Babiš, který není mým šálkem kávy, ani já mu nefandím, ale byl legitimně zvolen a to vysokou jakoby nadvládou nebo výsledkem hodně vysokým, tak přeci by ty předčasné volby vyhrál znova. Tak o co těm milionů chvílek podle tebe jde, když by se nic, co se týče toho vítězného hnutí, nezměnilo? A i kdyby Andrej Babiš odstoupil z funkce premiéra a šel by tam kdokoliv jiný z ANO, no tak by to bylo přesně to, co se dělo v Ruské federaci, když Vladimíru Putinovi končil mandát, stal se premiérem a prezidentem se stal na jedno volební období, aby tam byl mezera pan Medvěděv. Tak stejně se všichni obraceli na Putina a on vedl ten stát i jako premiér dál, i když je to prezidentský systém. Pepo, myslíš si, že tohleto ti lidé z těch milionů chvilek, tedy z těch, který je platí, mám na mysli americkou ambasádu a pana Sereše a další tam jim finančně podporuje Člověk plísní a tak dále. Co pak toto oni nevidí? Já nevím, kolik rozumu mají tyhle lidé, jsou to jaksi nedoštudovaní mladíci ty v čele, ale ti jistě neurčují muziku. Já si dovedu představit, že, a to je moje spekulace, že oni kalkulují třeba i následujícím způsobem. Dojde-li k předčasným volbám, připustme, tak, že se například sociální demokracie nedostane do parlamentu vůbec, což je pravděpodobnost nikoli malá. Že pod tím tlakem obrovským ulice, že se podaří, připustme o nějaké, nevím o kolik, ale třeba i do jisté míry snížit volební výsledek hnutí ANO. Že se podaří rozštípnout to hnutí ANO, že se někteří s proměnutím podělají, někdo si je koupí, vyprávějí se velmi nepěkné věci, kdo chodí s jakými žoky peněz po Praze dneska. Nejnižší částka je 5 milionů, tak jak jsem slyšel, na osobu, ale plý jsou i větší. A někdo může kalkulovat s tím, že tak, jak jsme dopadli teď v evropských volbách, takže bychom dopadli nějak podobně třeba jako my, jako KSČM. A takže by se mohlo stát, že by nakonec tady byla situace, kdy buď přes 100 poslaneckých mandátů by měly subjekty nikoli jaksi přízněné nebo přátelsky nakloněné, nebo konstruktivně nakloněné k předpokládanému hnutí, předpokládanému vítězi voleb, to je hnutí ANO, že by tam třeba nebyla ta sociální demokracie, že by KSČ mohla mít, jakkoliv si to nepřeju, tak bohužel se to stát může, ještě méně poslanců, než má dnes. A právě proto, nebo mimo jiné proto, se dělá ten obrovský virvál, který má vytvořit atmosféru, že prostě není vůbec možné a přípustné, aby se ANO v takovém případě opřelo například o SPD. Tak si zkus představit, že bude tady taková situace, že dohromady třeba tyto tři subjekty, to jest ANO, KSČM a SPD, za předpokladu, že ČSSD se nedostane do parlamentu, no, do sněmovny, budou mít nějaký dohromady, já nevím, 100 něco, já nevím, jestli 6, 8, nebo kolik, to 12, 10, netuším, to nikdo neví, to hádáme z křišťálové koule. No, a když v té situaci bude z Bruselu a odevšad znít,
že to jsou nějací fašouni v tom SPD a podobně, takže je to svatokrádež, jakkoliv o ně opřít. A my všichni víme, že toto v podstatě bylo Andreji Babišovi uloženo, když skládal tuto vládu, že ano. Jedna z variant byla prostě, že by SPD byla její součástí, nebo by mohla nějak podporovat, tolerovat, to jedno, prostě hlasovala by pro ní v předmětné chvíli, tak já si jenom představit, že pak by v podstatě ten cíl byl splněn, k moci by se vrátili dinosauři a loupežníci tisíciletí a někdo by si nechal jaksi nakázat, že nemůže bránit národní zájem, nemůže bránit to, protože je to svatokrádež a tak dále. To jsou ty souvislosti, proč já jsem tvrdě proti ostrakizaci subjektů jako takzvaně fašistických, které fašistické nejsou, protože myslím o několik tahů dopředu, například na tuto situaci, která může nastat. To máš pravdu. Nechám si jedno téma ještě po přestávce, takže zeptám se na další věc související s těmi miliony chvílek a tvůj názor. Tam se hovoří i o tom, že by tady, takže ten žvoucí dav, jak to správně nazval Ivan David Paviány, takže toto je přímá demokracie. Říká to jeden Fiat alternativní web, že toto je přímá demokracie. Jak to vidíš ty? To není samozřejmě žádná přímá demokracie, to k smíchu. Správně to hrotí ti autoři, kteří říkají, tak před 30 lety to bylo pod heslem svobodné volby a teď náměstí vlastně má skračovat výsledek svobodných voleb. Ano, hesli demokracie, tak vlastně teď svobodné volby nic neznamenají, protože jsme momentálně nevyhráli my, tak budeme tak dlouho do nich kopat, až prostě odstoupíte všichni a řeknete, ne, nedá se nic dělat, pánové, vemte si to, můžete tady vládnout. No, samozřejmě, že to není žádná přímá demokracie. Naštěstí je to skutečně z velké části kontrast mezi Prahou a ostatními částmi republiky, snad s výjimkou Brna a já nevím, Plzně z části, nevím, ale v těch ostatních regionech rozsah těch demonstrací dobře živených všemi prostředky, technickými, finančními a podobně, je naprosto nesrovnatelný s tím, co se odehrává v Praze a navíc už proláklo i od řady očitých svědků, že ta masivní účast v Praze je samozřejmě velmi organizována s nemalými finančními náklady, prostě svozem toho lidského materiálu na náměstí, aby tam vytvářel onu prostě velikou klaku. Přímá demokracie to samozřejmě není. A já se domnívám, když se na to ptáš, že docela velkou chybou těch, kdo se mají bránit proti tomuto útoku, je to, že je ponechána tahleta masa v podstatě hlupáků, kteří nic konkrétního neříkají. Oni nemají jediný pozitivní cíl. Oni chtějí schodit premiéra, chtějí schodit ministryni spravedlnosti, chtějí zatřepat, řekl bych, s hradem, s pozicí prezidenta Zemana, ale konkrétní pozitivní cíl, co by v této zemi jako zlepšili, to z nich nevypadne a ani si nedávají práci něco takového předstírat. A škoda, že bohužel je to dáno situací ve veřejnoprávních médiích a nejenom v nich, že je někdo jaksi nenutí, aby prošli testem toho, co by vlastně s touto zemí udělali, kdyby se, nedej bože, prodrali až k výkonné moci. Byli bychom šokováni, jaká neskutečná prázdnota by z nich zazněla. To jsou tupé, prázdné, skandalizující fráze a nic jiného z těch lidí nevypadne. A bohužel nikdo je takto nekonfrontuje a to jim tím snáz dává jaksi aureolu, propůjčuje aureolu jakýchsi géniů, kteří by věděli, jak na to, akorát to nechce nikdo dovolit. Tady se trošku opakuje situace, možná některý posluchač se mnou souhlasit nebude, ale situace z konce 80. let. Jsem to tady říkal už i v tvém vysílání, kdyby některé z nás pustili na otevřenou debatu s Václavem Havlem o věcných problémech tehdejšího Československa, tak by vyhořel jako papír, ale totálně. Ukázalo by se, že to je planý žvanil. A bohužel to nikdo neudělal. A druhá věc, která mě šokuje, tady se útočí na stávající vládní garnituru kvůli dotacím a já nevím, Čapímu hnízdu a podobně. A já nechci dělat soudce, jestli je to tak či onak, ale
ani ti, kteří útočí, netvrdí, že to jsou věci v řádu miliard, dnes kvůli desítek či stovek nebo tisíců miliard. Ale ti, co jsou v pozadí onoho ataku, prokazatelně mají otisky svých prstů na loupežích za stovky a tisíce a desetitisíce miliard. A já pořád nechápu, proč tu nenastal drtivý protiútok, který by ukázal, poslechněte, pane Kalousku, jak vy můžete vůbec, teď přeci vy máte ruce tady v tom, tady v tom, tady v tom, tady v tom. Jo? A takhle jednoho po druhým. Osobně i pokud je o politické subjekty. A to se neděje. A já pořád nechápu, proč. Je mi to velmi zvláštní. Jsou na to různé výklady, včetně toho, že někdo sedí na nějaký ministerstvo a je tam proto, aby jaksi nebyl přístup k určité dokumentaci, tak jestli je to tak, to je velmi vážná věc. Hmm. Ale stále nechápu, proč ta nynější vládní garnitura nevyrazí do razantního protiútoku. A přiznám se, že nechápu, proč to neudělá KSČM. Taky nechápu. A druhá věc, poslední otázka, nebo možná předposlední. Já naprosto nechápu, proč při sestavování koaliční smlouvy s sociální demokracií Andrej Babiš souhlasil s tím, že sociální demokracii, která měla necelých 7,5% ve volbách, dá nejsilnější, v podstatě nejdůležitější ministerstva, tedy ministerstvo vnitra a zahraniční. Proč podle tebe k tomu ten Babiš kývl? Vždyť se podívejme, co pan Petříček jako loutka pana Pocheho, co tady vyvádí, naprosto beztrestně. Vždyť on dokonce odsouhlasil adoraci banderovců na Ukrajině, on odsouhlasil ty jejich pochody SS bývalé a nikdo z naší scény, ani z KSČM, kromě SPD, která to odsuzovala, to vím, tak se neozval. Jak tomu tak je, nebo proč tomu tak je podle tebe? No napřed té poslední větě. Někteří komunističtí představitelé se proti tomu ozvali, a znovu chci říci, mnohdy způsobem, který k širší veřejnosti ani nedolehl, jo, tak si člověk doklade otázku, proč jenom tak. Ale tvoje klíčová otázka směřovala k něčemu jinému. Proč ČSSD po tak chatrném výsledku dostala tak vlivná ministerstva? Ano, ano. No vzpomínáš si, když se o tom jednalo, tak oni přesto, že byli na samé jednou nohou nad propastí, tak si hráli na velké kluky a jako v podstatě toho vítěze voleb do jisté míry se pokoušeli vydírat. A nemohli by to dělat, kdyby nebyl velký tlak ze zahraničí, že další subjekt, který je k dispozici, to je SPD, že jaksi je natolik málo košer, že vůbec nepřipadá v úvahu, aby se s ním jednalo. Já jsem osobně přesvědčen, a teď mi někteří budou zase za to pomlouvat i z vlastních řad, a mně je to úplně jedno, protože vím, že to je pravda, co teď řeknu. Kdyby vláda byla sestavena tak, že by součástí toho bloku, ať už v jakékoliv pozici, jestli jenom v parlamentu jako podporující třeba menšinovou vládu, nebo jako součást vlády, to je v celku, to jsou technické, byť významné detaily. Kdyby součástí bylo SPD, které je velmi razantní v kritice věcí, o kterých si hovořil, já konec konců chvíli také, tak by na i představitele hnutí ANO byl vyvíjen tlak k podstatně důraznější obraně národních zájmů. A to se nestalo. ČSSD hraje přesně opačnou hru. Ty si tady uvádí některé příklady a můžeme jmenovat jiné. A to bohužel je velmi špatně. A každý ví, by to nikdy nikdo jaksi nedal černé na bílém, že ve chvíli, kdy se ta vláda sestavovala, tak premiér Babiš byl pod tvrdým tlakem z Německa a z jiných zemí tohoto typu, že prostě nesmí v podstatě s jinými subjekty než se sociální demokracií to dá dohromady. No a podle toho to vypadá. Tak a já tady mám potom ještě dvě témata a ty vememe po přestávce, podáme si teď čtvrt hodinky přestávku. Ano. A jako obvykle psát SMSky s dotazy na pana Josefa Skálu, anebo potom ještě na 9 i volat na telefon 731 720 756. A my se ještě k dalším dvěma tématům krátce vrátíme po přestávce. Ano? Ano, tak zatím hezký večer. Hezký večer a čtvrt hodinky hudby. A je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se?
Ano, slyšíme se velmi dobře. Hezký večer ještě jednou tobě i posluchačům. Já ti taky přeju ještě jednou dobrý večer a díky, že jsi si udělal na posluchače Svobodného rádia i na mě čas, i když vím, že zítra odlítáš do Velké Británie, kde máš jako významný evropský levicový politik několik přednášek, tak o to víc si cením toho, že jsi si na nás udělal čas. Děkuju. Děkuju za tu reklamu, Vladimíre. Ano, mám tam sérii vystoupení před britskými levicovými subjekty a velmi se na to těším. Nedivím se. Takže další, co jsem si záměrně nechával na po přestávce, na otázku. Já jsem se dozvěděl, když se sestavovala kandidátka do evropských voleb, že ta kandidátka byla sestavená tak, jak byla sestavená, kde nahoře byly kromě Kateřiny Konečné velice neznámí a mladí lidé, takže to mělo důvod, prý, aby dostali prostor ti mladí. Jak si s tím poradili, to jsme viděli při akci SPD, ale ptám se, není ono to tak, že ti zkušení, a jsou tam slušní lidé, velmi slušní lidé, kterých si moc vážím, vzpomenu teď Petra Bureše, který byl jediný z KSČM, který se za to řádění Artyoma Koryagina a spol na Václavském náměstí 25. dubna omluvil. Je tam velmi zkušený europoslanec bývalý Jaromír Kohlíček, hovořící šesti jazyky. Ptám se tě, není to ta kandidátka výsledkem toho, že tito dva politici podpořili právě tebe ve volbách o předsedu KSČM, nebyla to msta? Tak, asi to tam hrálo možná také roli. Já, když se ptáš na to, tak někteří posluchači mi to budou vyčítat, ale já to přesto udělám. Ti mladí kluci, kteří se ocitli zvláštním bizarním vývojem celého toho dění na špici kandidátky, jsou tam, neříkám, že jsou v tom úplně nevinně, ale hlavní vina je úplně někde jinde. Když přeci strana se potýká s problémy voličské přízně, tak jak se to děje nám už řadu let, a je tu šance ten vývoj zvrátit, tak ti, kdo drží žezlo ve straně, by měli mít dost rozumu a včas svolat všechny skutečně viditelné tváře strany, které mají jakés takés předpoklady k tomu, aby mohli reprezentovat stranu před širokou veřejností, aby jejich hlas něco znamenal, aby lidi brali vážně. Sednout si, zavřít se, zamknout za sebou jakéhosi konkláve a říct tak pozor tady, že všechny žerty stranou. Ano, máme různé názory, jsou jakési proudy ve straně, konec konců ty sjezdy dva poslední to ukázali, že to skončilo víceméně 50-50 a musíme nějak dát hlavy dohromady a sestavit tu kandidátku tak, aby oslovovala všechny generace, všechny názorové proudy, aby se v ní všichni viděli, aby a priori to nebyl naschvál jedněch vůči druhým, když to řeknu natvrdo. A stejně tak, chceme-li to pojmenovat KSČM a širší levice, tak přeci musím vybrat z té širší levice osobnosti. Lidi, kteří mají prestiž, kteří mají autoritu, kteří jsou opinion makery. A takových přeci dneska je několik desítek. A já si dokážu představit, že by velká většina těchto lidí, a mnozí jsou častými návštěvníky tvého vysílání, souhlasila s tím, že se nechají zapsat na tu kandidátku, s vědomím, že s velkou pravděpodobností se třeba do toho Evropského parlamentu nedostanou, ale nečinilo by jim problémy tam být a demonstrovat, že tu je nějaká široká, vlivná opoziční fronta, která i při této příležitosti to dá najevo s tím, že z nich do toho parlamentu budou jenom někteří, ale třeba ti ostatní budou vědět, že jejich názor bude hrát významnou roli při formulování levicové politiky vůči postupu Evropské unie. A stal se pravý opak. A podle toho prostě to dopadlo, no bohužel. No právě tady se jedná o jednu věc, že teď se, ať se na mě nikdo nezlobí, ale já jsem přesvědčen o jedné věci, že do zvláště evropské politiky by měli jít zkušení ostřílení politici, samozřejmě jazykově vybavení,
kteří už vědí, která bije. A tady se to právě nestalo a já jsem byl dost překvapen. Takže takhle asi je další otázka, která se tomuhle tomu týká. Myslíš si, že má ještě KSČM, a to je otázka, kterou nám poslal posluchač Josef, tak ale teď je telefon, tak vemu nezřív telefon, pak přečtu SMS-ku. Tak, dobrý večer, slyšíme se? No, dobrý večer, pane Kapále. Nebo Kapále, já zde to nebudu skloňovat. A dobrý večer, pane Skálo. Jsem moc ráda, že jsem vás po dlouhý době zase slyšela, pane Skálo. A mám na vás otázku, jestli... Protože jako si vás vážím, mám vás ráda za vaše názory, myslím si, že jste velmi dobrý člověk, slušný, chytrý, já nevím co všechno, samý nej. Jestli jste, nebo neuvažujete o tom, že byste vystoupil tady z tyhletý komunistický strany Čech a Moravy, jestli vám to vůbec stojí za to, jako abyste tam setrvával. Jestli to není škoda vás tam. Děkuji za vaše velmi milá slova. Kdybych byl ženská, tak uroním nějakou slzu a neříkám to ironicky. Taková slova vždycky člověku dobí baterky. Pokud je o to, jestli mám odejít a tak dále. Víte, to by si leckdo přál. Konec konců pan předseda to dal najevo v těch svých výrocích některých. Já nikomu takovou radost udělat nechci. A vy máte samozřejmě pravdu, že všechno, jak říkal už velký Hegel, má svoji míru. Že pokud věci se vyvinou a dál a dál a dál a dojde k popření ještě většímu toho, proč my komunisté tu jsme, tak pak samozřejmě vyvstane otázka dokonce tak ostře, jak vy to říkáte, ale já stále nestrácím poslední zbytky naděje, že se nám podaří si otočit ten směr politiky komunistické strany Čech a Moravy a zaujmout znovu pozici oné radikálně opoziční, kvalifikované, bojovné, svižné, neprocovské, nestrejcovaté, nedětkovaté, prostě moderní, v nejlepším slova smyslu, ne tak, jak si to představuje pražská kavárna, ale jak si to představuje miliony lidí v této zemi, kteří vědí, že věci se nevyvíjejí dobrým směrem. Víte, založit nový subjekt samozřejmě je možné. Ono to možná jednou tím skončí, já to nechci přivolávat. Já jenom chci slíbit, že pokud by to šlo s námi z kopce, tak to, jak to jde, a někteří by, ti všichni, kdo mají největší podíl na rozhodování, by si znovu a znovu namlouvali, že se stane zázrak a že zavinil někdo jiný a tak dále, tak potom samozřejmě nezbyde, než udělat nějaký, jak já tomu říkám, Šmeralův manévr v jiných kulisách a jít nějakou jinou cestou. Ale zakládat co si na zelené louce je vždycky nesnadné, ale hlavně já bych hrozně nerad přišel o ty desetitisíce komunistů, kteří jsou stejně jako já nespokojeni s nynějšími výsledky a směřováním strany, ale nemají bohužel vliv reálný na to, kdy se rozhoduje. A oni by se cítili zrazeni. A znovu říkám, to má všechno svůj nějakou hranici. A ta hranice časově už není až tak vzdálená. Jo? Tam na to je jasné, že máme před sebou ještě jedny volby krajské, ty něco ukážou. A asi nejzazším vůbec termínem jsou volby v roce 2021, kdy symbolicky 100 let od vzniku komunistického hnutí na našem území, pokud by se snad mělo stát, že bude, že buď se snad nedostane, což nechci vůbec přivolávat, do sněmovny vůbec, alebo natolik symbolicky. Kdy bude to výročí, kdybyste byl tak laskavý a mohl mi to říct, 2021. 2021 KSČM vznikla v roce 1921, čili 100 let od jeho vzniku bude na přes rok v roce 2021. A budou zároveň volby do poslanecké sněmovny. Já jsem ten poslední, kdo by si přál neúspěch vlastní strany. Ale bohužel, když se dívám na to, jak to vedeme, tak
nemohu vyloučit, že k němu dojde. A je pravda, že to už jsou hranice, za kterými, jak si se na to dívat a kritizovat to a pořád, jak si být součástí něčeho, co páchá sebevraždu, tak to potom samozřejmě možné není. Ale dejte nám ještě šanci se pokusit o obrat, byť to bude velmi nestané. Já volím SPD, ale zase dědeček byl ve straně, byl v odboji a tak, jo, a v podstatě v 50. letech jim hodil knížku, i když neměl žádný majetek. Ale paní Jitko, já bych poprosil o stručnost, už jsou tady další, prosím. Ano, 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 ano. Děkuju vám, že jste se mnou mluvili a mějte se hezky, na shledanou. Napodobně, na shledanou. Tak já jen počkám, až to paní vypne a vemu další telefonát, tak. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U aparátu je Pepek z Podolí. Já vás zdravím, Pepku. Zdravím váženého pana Josefa Skálu a měl bych sem dotaz tohoto typu. V posledních letech s napětím, s nadějí sledují veškeré národovecká hnutí, politické strany. Mají zajímavé nápady, zajímavé myšlenky, ale chybí mi tam to nejklíčovější, ten prazákladní problém. Kapitalismus vnímám jako spirálu, která se vine od krize k blahobytu a zase zpátky. A je možné přijmout zákony, etické normy, společenská pravidla, kdy se tyto výkyvy sníží a je možné na část tuto spirálu rozvinout do přímky, linoucí se do budoucnosti v prostřed pravicového a levicového spektra, ale to jen do okamžiku, kdy zase nějaká skupina lidí získá tak velký kapitál, který bude indukovat politickou a společenskou moc a začne se znova stáčet tato přímka do tvaru pravotočivé spirály. Takže já vidím ten hlavní problém v tom, že pokud neopustíme ideje kapitalismu, bude se lidstvo plácat od zdi ke zdi, od krize k blahobytu, zpátky ke krizi a nemá to budoucnost. Takže já bych byl rád, kdybyste případně oba pánové mohli polemizovat nebo nesouhlasit s mojím názorem. Já moc děkuji za hezký pořad. Váženého pana Skálu bych chtěl poprosit, zdali by mohl být častějším hostem na Svobodném rádiu, protože, pane Skálo, vaše myšlenky jsou zajímavé, inspirativní a pozitivně konstruktivní. Já moc děkuju za hezký pořad a jdu se odplížit počítači poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Děkujeme. Naschledanou. Já děkuji jmenovci z Podolí. Mám na mysli toho Pepka. Ano, ano. Který je pravidelným posluchačem a vždycky pronáší taková povzbudivá slova. To je pozvánka na dlouhé povídání a na to já nemám právo, až bychom zablokovali další tazatele. Pan Pepek má svatou pravdu v tom, že je třeba mnohem lépe poznat pohyb dnešního kapitalismu a vyvodit z něj politické závěry. A to je právě to, co nejenom česká, ale do značné míry celá evropská levice tuhle schopnost, tuhle potenci do značné míry ztratila. Ona se motá v jakési takové poziční zákopové válce, která nemá tah na branku a nemá ho mimo jiné proto, že není s to lidem vysvětlit a sama sobě, popravdě řečeno, v čem všem je dnešní kapitalismus jiný a už bude jenom jiný, a to nikoli v pozitivním, ale v negativním slova smyslu. K čemu vede děsivá koncentrace bohatství v jedných rukou a, řekl bych, oceán toho opaku na druhém pólu. Že nejde jenom o nespravedlnost, to je nesporné, ale že to vnáší destruktivní prvky do celého koloběhu, řekl bych, ekonomické reprodukce, že to totálně deformuje i
řekl bych, politické mechanismy, které jsou demokratické v podstatě už jenom velmi formálně. A že to vede k problémům tam, kde neřešený problémům tam, kde dřív to kapitalismus více či méně zvládal. Už jsme se o tom tady několikrát bavili a bylo by to na dlouhé povídání, ale já uvedu jeden z mnoha. Přeci je naprosto nenormální, aby desítky procent mladých lidí existenčně dopadly hůř než jejich rodiče. Aby neměli kde bydlet pořádně, aby nemohli v podstatě si dovolit založit normální rodinu, aby z nich byli mamánci nebo žili někde pohromadě. Vedlo to k nárůstu rostodivných jiných sexuálních orientací, nejenom proto, že to někdo má v genech, ale protože halt to vyplynulo z jeho životního stylu a tak dále a tak dále. A chceli radikální levice znovu růst a posilovat svůj vliv, musí především lidem vysvětlit, kam spěje kapitalismus v 21. století. Nemít to pověšené někde mimo prostor a čas a nerezignovat na, řekl bych, pohyb, který směřuje za hranice kapitalistického systému. Tuhle tu vůli a schopnost ona v podstatě ztratila, no a pak je považována za součást establishmentu a dokonce tam, kde hovoří o nějakém budoucnosti za hranicemi kapitalismu, tak je velmi nepřesvědčivá, protože to neumí zasadit, zdůvodnit, řekl bych, vývojem dnešních tendencí ekonomického a společenského vývoje. Ano. Já se k tomu vyjádřím až po telefonátu, takže prosím, můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer u telefonu Mirek Sukopán a zdravím vás z Felberku z Německa a měl bych na vás oba jednu otázku. Jednak na vás pana Kapala a jednak na vás soudruhu Skálu. Vy už jste to ťukli v té první hodině a jde mi o to, že v příštích volbách už by teda, řekněme, mohla vypadnout z parlamentu Topka, STAN, Lidovci, ČSSD a nedej Bůh i KSČM. A teď se ptám, jestli byste prognozovali, jakým směrem by se potom vyvíjela Česká republika. Děkuju pěkně. Dobrou, hezký a příjemný večer, naschledanou. Tak Pepo. Mám slovo já. Já moc zdravím kolegu Suchopára, my spolu občas komunikujeme i mailem a jinak, on pracuje v Německu, je to kvalifikovaný kuchař, jak jsem vyrozuměl, a má velmi sympatický vztah k pokusu o, řekl bych, oživení české levice. Často od něj dostávám velmi zajímavé postřehy z Německa, kde i tam prostě on vnímá, až tam pracuje, jak jsem pochopil, řadu let, že kritické nálady a obavy z určitých tendencí narůstají způsobem, který byl dříve naprosto nemyslitelný a neznámý. Co by se stalo k té otázce? No, že by snad vypadly všechny tyto subjekty najednou, to si myslím, že asi úplně reálné není, protože čím víc vypadne, to jsou jakési spojené nádoby, čím víc vypadne jeden, tak možná zbyde tak trošku na toho druhého z těch všech subjektů. Nicméně, je to, on míří velmi správně k dalšímu zvratu při překreslování politické mapy v České republice. Podobném, jako se děje v řadě sousedních nebo jiných evropských zemí. A když to hodně zjednoduším, tak v zásadě tu se rýsují dvě možnosti. První, že si mocní tohoto světa dokáží znovu vytvořit partaje a hnutí na jedno použití. Když uvidí prostě, jak se věci vyvíjejí, že jejich indikátory ukážou, že STAN a TOP 09 a možná Lidovci a jiní a možná ČSSD jsou na hranici politické agonie a smrti, tak rychle vygenerují nějaké nové obchodní značky. Podobně, jak to třeba ve Francii udělali s Macronem a s tou jeho partají, což se zdá úplně neuvěřitelné. A kdo má peníze a marketingové nástroje a podobně, tak to dosáhnout může. A i konec konců v naší zemi jsme toho byli svědky najednou. No a pak je tu obrovská šance na druhém polu. To znamená začít budovat jakýsi blok politických sil, které budou protivahou onoho tlaku nadnárodního kapitálu a jeho politické moci vůči naší zemi. A já v tomhle vidím svůj veliký závazek, a to vlastně souvisí s otázkou předchozí tazatelky. Komunistická strana, ať už v této podobě nebo v nějaké jednou jiné třeba, musí usilovat o to, aby
dokázala být součástí, organickou a velmi iniciativní součástí podstatně širšího bloku. Sil, které budou, podle mého soudu, se zaměří proti třem věcem především. Za prvé, proti masivní kolaboraci na úkor vlastní země. Za druhé, proti nezřízenému parazitismu určitých kapitálových skupin a na ně navázaných politických a správních a všelijakých jiných, justičních dokonce a jiných součástí prostě státní moci. A za třetí, proti totálnímu, řekl bych, vymývání mozků a řekl bych, dezinterpretaci úplně všeho v takové míře, že reálný svět se od toho, co podává Česká televize a jiná média, liší tak markantně, že mezi nimi v podstatě někdy už, kromě pár detailů, není ani žádná spojitost. To a některé další prvky by se mohly stát, a já chci na tom pracovat, jakýmsi svorníkem společného postupu podstatně širších sil. A to nemusí být jenom politické strany. Já bych byl rád, aby v tom byly zapojeny odbory, aby v tom byly zapojeny roztodivné občanské iniciativy, různá hnutí za dílčí cíle. Toto se musí v České republice stát velmi brzy. Nemáme-li být převálcováni, řekl bych, politikou, která ublíží této zemi ještě podstatně víc, než to, co se dělo doposud. A její výhonky už nechci zdržovat, ale vezměte si, co se děje s českým lesem. Je ten, vlastně ta ignorance toho, že jehličnany prostě vyhynou v této zemi. Nikdo nebude bojovat s tím kůrovcem tak, aby zastavil tu kalamitu. A to je přeci v cizím zájmu. Každý soudný člověk to ví. A této zemi to strašně ublíží. Nejenom krajinotvorně, že krajina bude ošklivá, ale z hlediska zadržování vody prostě a tak dále a tak dále. Někdy si o tom můžeme popovídat víc do detailu. Toto se musí stát. A asi ty dva proudy půjdou nějak proti sobě, ať už vypadne Stan nebo KDU nebo kdo, někdo z nich asi vypadne. A bude to závod s časem. Který z těch pólů bude rychlejší, obratnější, údernější, aby vychýlil poměr sil v této zemi tím či oním směrem. Bude to velké drama a já bych v něm chtěl sehrát velmi aktivní roli. Tak já tady vemu telefon, protože to je pro posluchače a pro pana Skálu, takže já se svým názorem se můžu vyjádřit jindy. Tak prosím, můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapalé, dobrý večer, pane Skálo. Václav z Plzně. Víte, já bych tak nějak zabrousil do historie. Já nemám rád Babiše a zrovna tak jsem zrovna nemiloval Dubčeka. A pamatuju si, pak jsme asi stejně staří, v roce 1967, když vlastně zbavili našeho jednoho z nejlepších pováčných prezidentů Antonína Novotného funkce prvního tajemníka a nechali mu prezidenta, tak v zápětí ho schodili i z toho prezidenta, dali tam pana Svobodu. Ale abych to tak nějak urychlil, takže dneska se chtí zbavit Babiše a že by vlastně to ANO mohlo vládnout dál. Je to prostě jenom hloupost. Ano, bez Babiše není nic. Ale toho Babiše, jak si ho všichni jako váží jako stratega, tak já ho považuji za ne stratega politického, ale jako za zbabělce. Jo? Podle nějakých takových, já nevím, hnutí davu vyhodil pana Ondráčka. Podle hnutí davu se zbavil SPD a pravdou je, že nakonec ty kreteny, který neustále na ně útočí, tak těm dává štědré dotace. To jsou komedianti, to se je člověk v Plísni a podobné instituce. Takže myslím si, že je neschopný, ale bohužel zatím náhrada za ní není. Můžete mi na to odpovědět nějak? Díky. Díky. Já začnu Antonínem Novotným. To je jedna z nejdemonizovanějších postav našich dějin. Každý má svoje slabiny, měli i on, ale objektivní zhodnocení jeho role je úplně jiné, než jak se to traduje už dlouhé desítky let. A samozřejmě traduje se to do značné míry od konce 60. let, jak se tazatel táže. On byl odstaven od moci způsobem
nepříliš důstojným, ale hlavně v politice je vždycky důležité, co bude den poté. Jo, můžu kritizovat xkrát za ty čihony slabiny Antonína Novotného, ale musím vědět, že co bude po něm, že to povede k lepšímu, což se bohužel nestalo. To je pravda. Pokud je o pana Babiše, no, je to náš premiér teďko, v biznisu dosáhl jaksi svých výsledků. Víme, že je také produktem 90. let, která mají svoje velké stíny, to jako nemá smyslu popírat a posluchač mi jistě rozumí. Já nerozumím také tomu, proč proti té vlně, která nejde jenom proti němu, ona jde proti klíčovým zájmům této země a střílí na ně a na některé jiné, proto, aby nás ještě víc rozkradli, ještě víc prostě ponížili, ještě víc nastrkali tam, kde být nemáme. Proč na ní nedokáže reagovat poněkud ofenzivněji a úderněji? Já tomu ne zcela rozumím a jsou různé takové hlasy, že je to dáno tím, že někde je závislý na dotacích a na úvěrech zahraničních bank a podobně. Tam to tam jistě bude hrát také nikoli bezvýznamnou roli. Ale je pravda, že to, co se děje, je i testem jeho politické vůle a schopností a zatím ta odpověď na ty útoky je taková neslaná, nemastná, to se bohužel musím ztotožnit. A mně osobně vůbec nejde o osobní osud pana Babiše, on jistě má za vodou dostatečně a mu nehrozí nějak, že by byl chudý někdy nebo něco na ten způsob. Ale jde o to, že přes tyto osoby, a teď už se opakuji, se vede střed o budoucí směřování naší země. A očekával bych, že ten střed se povede mnohem ofenzivněji z pozic národních zájmů, on se nevede. A tady bohužel, říkám to nerad, ale má velký dluh i strana, ke které patřím já. Já bych tomu dodal ještě jednu věc k tomu tématu. Jistě si, takhle nejdřív prezidentu Novotnému. Můj otec byl politický vězeň, byl na té Barboře, na tom dolu Barboře v Jáchymově a za prezidentování Novotného, protože já jsem se narodil ještě v první polovině minulého století, tak už jsem pamětník a pamatuju si to, tak i tento člověk, který neměl komunisty rád, tak můj otec říkal, že za Novotného byl největší klid, než přišel rok 67. Takže asi takhle, protože opravdu v té době byl klid a měli jsme se lépe, než jsme se měli předtím a byla to taková klidná doba. Co se týče té otázky předtím o tom Babiši, tak ono to je hrozně těžké. Vzpomeňme si, Pepo, na pana Václava Fischera. Byl to jeden z nejbohatších mužů u nás. Šel do politiky, postavil se proti establishmentu a jak dopadl? Dopadl tak, že byl totálně zlikvidován, nejenom jako osobnost, jako člověk, ale jako podnikatel a přišel o všechno. Andrej Babiš stavěl a dostavěl v roce 2017 největší továrnu v západní Evropě a vůbec v Evropě vůbec na umělá hnojiva, která ho stála 1 200 000 000 euro. Je zadlužený u Deutsche Bank, částečně u anglických bank a to je přesně to, čím ho drží Evropská komise nebo Evropská unie a hlavně Angela Merkelová kolem krku. Jo, tam mají omotané ty ruce. Takže to bylo vidět, když on začal vyjednávat, a já to vím od Okamury, že už se vyjednávalo o průsečíku programu a o vládní spolupráci s SPD s tím, že už se jednalo dokonce o ministerstvech jmenovitě. A pak přišel telefonát od Angely Merkelové a den ze dne dostalo SPD informaci, že s nimi přeruší jednání a opět začali jednat podle diktátu Německa, tedy Merkelové s ČSSD. Tak on, ten Babiš, nemůže tohleto dělat zase proto, že, a znova říkám, já ho nemusím, jsem nešťastný, že máme oligarchu na premiérovi, protože každý oligarcha je vydíratelný a jestliže je oligarcha premiérem, je vydíratelný o to víc a vidíme to tady na každé chvíli. Nicméně, Pepo, moje otázka zní, myslíš si, že se podaří ubránit osinu v zadku Evropské unie V4,
Andrej Babiš zatím lavíruje. Zatím nejde proti V4, s Orbánem si dobře popovídal, má dobré vztahy s Právo a spravedlnost polským, se slovenským Pellegrinim se docela popovídal. Myslíš si, že bude Andrej Babiš ten, který bude házet, tak jak to je nařízeno, vidle do spolupráce V4? To je pro mě velká otázka. Zatím bych si netroufal na to odpovědět. I v kontextu toho, co ty si právě připomněl. Já třeba nerozumím tomu, je-li to pravda, že V4 chce navrhovat Angelu Merkelovou za šéfku Evropské komise. To je něco naprosto masochistického z hlediska národních zájmů všech těchto čtyř zemí. Neustále to probleskuje jakoby ověřená zpráva. Já tomu nerozumím. Já kdybych byl nějakým způsobem u moci v zemích V4, kterékoliv z nich, tak to by bylo to poslední, co bych za správný cíl považoval. Ale je-li pravda, že oni se na tom nějak shodují a vedou o tom nějaké debaty a chtějí to iniciovat, pak to podle mého soudu dokazuje, že si možná přejí Bůh ví co, ale v praxi jim někdo uložil, že mají prosazovat pravý opak toho, co by měli mít na srdci. Nebo možná tomu rozumíš jinak, ale pro mě je tohle naprosto šokující zpráva. Já to taky vím a vím to i z německých zdrojů. A je to z jednoho, je to vychází to z sachských nebo aachenských dohod mezi Macronem a Merkelovou, kde se dohodli, že rozhodující slovo bude mít nad Evropskou komisí německé kancelářství a kancléř Německa, tedy vládce Německa. To znamená, že funkce evropského komisaře by byla podřízená politickému vlivu kancléře nebo Německa. A právě z tohoto důvodu se snažili, je to prosím tebe jenom spekulace, fabulace, V4 dostat Angelu Merkelovou na méně odpovědné místo, to znamená do centra nebo jako šéfku Evropské komise, s tím, že ten rozhodující člověk by byl někdo jiný jako kancléř Německa. Ale říkám, je to jenom spekulace, jinak tomu taky nerozumím. Přesně tak. No, promiň, ale tak pokud by to mělo být tak, jak říkáš, tak nevím, co bychom tím jako vyhráli. No, vyhráli bychom tím to. Německý kancléř nebo kancléřka, dobře. A ještě bývalá tu dobu už kancelářka téže Spolkové republiky Německo by šéfovala teda Evropské unii, no, takže by to měli pojištěno dvakrát. Byla by to vznik čtvrté říše. Tak a k tomu musím dodat typický, řekl bych, rys životopisu paní Angely Merkelové. Ona začínala přeci úplně jinak. Ona začínala jako velmi snaživá funkcionářka mládežnické organizace v Německé demokratické republice. Velmi těsně navázaná na Sovětský svaz a tak dále. No a pochopitelně, že ti, kdo tahají za drátky německé a evropské politiky, mají ten životopis velmi zmapovaný a Evropci si vraco cvrlíkají a izraelská televize jednou, co si vysílala a tak dále. To je typický rys dnešních těch evropských papáčů, že drtivá většina z nich za mlada byli na pozicích velmi kritických ke kapitalismu a si plnili různé role, nebo měli i různé funkce a plnili různé role, které měřeno očima dnešního mainstreamu jsou jako absolutní svatokrádež. A dovedu si představit, že takový lidé jsou, když to řeknu hodně diplomaticky, velmi nesvébytní, svým způsobem politicky nesvéprávní, protože někdo jim neustále drží prsty kolem boku a kdykoliv na ně takzvaně může vytáhnout, co sice není žádným zločinem, ale měřeno dnešními hledisky, je to nemůže na košer, takže obávám se, že pokud by se mělo stát něco na ten způsob, tak nám lépe nebude. No já si myslím taky, že na lépe nebude, ale jinak tomu nerozumím, takhle se to vysvětluje, protože Angela Merkelová byla ta, která otevřela dveře do kořán té imigraci, která teď doslova dusí západní Evropu
a V4 byla zatím jediné uskupení, která se tomu jakž tak brání, i když my víme, že i v zemích V4 se dějou svinstva, ale to je zase na jinou debatu. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím pana Skalu a dovolte, aby vyslovil svůj názor na pirátskou stranu. Mě udivuje, jak se kolem nich chodí pozdali, přitom já to považuji za největší nebezpečí pro náš národ. A především jsem proti jejímu programu, kdy chtějí legalizovat drogy. A to je nosí měkké drogy nebo něco. Víte, já jsem tak ty hochy zažil v práci, můj syn v tom taky lítal, tak já vím, co to způsobuje. Rozpad osobnosti, jo. Na ně se nedá nic spolehnout. Všechno sliby a nedodrží nic. Prostě dělají jenom to, co jim vyhovuje. A oni to chtějí mezi mladými rozšířovat. No tak to je konec naší budoucnosti. A viděl jsem pořád Štrunc a byl tam ten minář, ten milion chvílek. Tak tam seděl, sepnuté ruce, ukazovačky u sebe, palce u sebe, zednářský znak, tak jak jsem viděl u Angele Merklové. Takže to z toho člověk usuzuje odkaz vytrvané. A lidé jsou jak poblaznění a ještě chodí na ty demonstrace. Máte tak naprostou pravdu. Ano. Souhlasím, tak Pirátská strana je klasickým příkladem toho, o čem jsme hovořili před chvílí. Když kapitál potřebuje nějaké vakuum vyplnit, někde mu selhávají stávající politické nástroje, no tak vyplní něčím, co na první pohled vypadá velice rebelantsky, revoltující, jakýsi prostě mladý člověk, který si jiný způsob života dokonce si sekne každou chvíli nějakou drogu. Ale v skutečnosti je velmi povolným nástrojem přesně toho, co ten kapitál potřebuje. A to Piráti jsou toho klasickým příkladem, přičemž oni do politiky vstoupili tématy, která jsou vysloveně levicová, ale pootočili je úplně jiným směrem. Vstupním tématem, připomeňme si, bylo to, že se duševní vlastnictví všeho druhu stává vyděračským klackem a zdrojem parazitní renty. Oni to nasvítili ve sféře té zábavy, hudby, filmu a tohle všeho. A kdyby někdo čapnul za ruku v tu chvíli, což se bohužel nestalo, řekl, dobře chlapci, máte pravdu, to téma je oknem do samé podstaty dnešní společnosti. Tady někdo něco vymýšlí, uplatňuje svůj talent a tak dále. Ve finále to sklí někdo úplně jiný a ještě z toho mu tečou miliardy z léku a další věcí, prostě, které by normálně měly být co možná dostupné každému. Protože v určité chvíli zafinancoval ty či ony testy laboratorní a tak dále, ale o té chvíli na to má ten copyright a tak dále. Já to bych zdržoval. Je to příště si vlastenecké a demokratické levicové síly musí dát pozor, až někdo vyskočí s podobným tématem jako teď Piráti, aby ho v tom nenechal řádit tak, jak on chce, aby ho čapnul za ruku a to téma vykládal nikoli proti zájmům této země, ale v souladu s jejími zájmy proti těm, kdo chtějí zbavit ještě víc suverenity a ještě víc jí naložit ekonomicky. No, u Pirátů je úplně jasné, odkud fouká vítr, když si uvědomíme, že šéf Pirátské světové strany je muslim, který sídlí ve Spojených státech, a šéf Evropské Pirátské strany je taky muslim, dokonce jsem někde měl napsané jeho jméno. A tím směrem oni v podstatě jdou. Dále jsou podporovaní finančně nejenom od Sereše, jsou podporovaní finančně z dalších nadací, například norských fondů, a jejich úkol je rozvrat společnosti. Právě proto oni prosazují ty drogy, protože chtějí rozvrátit tu společnost. Piráti jsou přesně ve slova smyslu svého názvu velkými škůdci této země a je mi nesmírně líto,
že jim skáčou na špek i lidé středního věku a staršího věku, kteří je snímají jakoby rebeli. Oni nejsou rebelové. Oni jsou zaplaceni proto, aby tady ničili. A o jejich duševní úrovni postačí si vzít toho jejich poslance, který tvrdil, že i Masaryk by, i Masaryk horoval pro necenzurovaný internet a myslel to vážně, ten člověk. Máš pravdu. Nebo ještě vážnější byla ta dáma, co si sedla do auta a dala si tam kameru. Ano, ano. A s vážnou tváří vykládala, že lidé, kteří podle jejího názoru nejsou dostatečně chytří, by vůbec neměli být připuštěni k volbám. Prostě tak to, jako, to už je vrchol všeho. Tak je to tak. Mám tady na tebe dotaz se SMS-kou. Vážený pane Vladimíre a pane Skálo, kapitalismus je vykořisťování člověka člověkem a největší forma diktatury buržoazie, napsal Karel Marx. Co vy na to, pane Skálo? Píše paní Marie. Tak samozřejmě. Kapitalismus není, podstatou kapitalismu není konkurence. Podstatou kapitalismu je monopol. Monopol na vlastnictví existenčních zdrojů výrobních prostředků. Menšina má v rukou existenční zdroje a my ostatní na ně musíme dělat. To je celá podstata kapitalismu. A ten základní rozpor jeho se posouvá dál a dál přesně směrem, který Marx popsal. Si vzpomínám, jak před několika desítkami let se psali tlusté svazky o tom, že Marxova prognóza vývoje sociální struktury společnosti se nepotvrdila, že budou přibývat ty střední vrstvy, že není pravda, že lidé budou proletarizováni fakticky, že to všechno je stará vetež. No a dneska i kdejaký liberální sociolog píše tlusté spisy o tom, že střední třída zaniká a spousta lidí, kteří donedávna se mohli považovat za něco víc než lidé v modrých límečcích, takže bohužel jaksi je to prekarizováno mnohdy a má co dělat, aby utáhla elementární životní náklady a zadlužována a tak dále. To je pravda, ale ta pravda asi posluchač se na mě nebude zlobit, když tady nedám 20-minutovou přednášku. Konec konců 20 minut ani nemám, máme asi 3 minuty. Tak jestli chce, tak někdy příště. Ať se Můžeme, na začátku ano. Otázek. A já se rád do tohoto tématu pustím mnohem konkrétně. Je to zajímavé téma, ano. Tak já ještě bych se vrátil k té otázce Pepka z Podolí o tom, jak já koukám na vývoj kapitalismu. Kapitalismus je na svém konci existence a vědí to i ve Spojených státech, vědectví se to, ví se to všeobecně z jednoho prostého důvodu. A to, protože kapitalismus je, a to je, budu zachytit i tvoje vyjádření potom, je založen na neustálém zvyšování produkce a neustálém zvyšování HDP, neustálém navyšování prodeje. Neustálý růst, tak je to vidíte, u všech států světa se počítají růsty. A já osobně jsem dával nejvíc za pravdu v 89. roce, když jsem se o tomto problému bavil s panem profesorem Walterem Komárkem, který právě varoval před tím bezuzným vtrhnutím kapitalismu 19. za počátku 20. století k nám do státu. Bohužel Václav Klaus to chtěl a vtrhnul sem. Walter Komárek tvrdil, že bychom měli jít třetí cestou. Proto oni tak nadávali na třetí cestu. A ta třetí cesta spočítala v tom, že by tady měly být, řeknu to velice zkráceně, že by tady mělo být tržní mechanismus se socialistickými prvky, anebo obráceně socialismus s tržními prvky. To znamená volné podnikání do 25 zaměstnanců, svobodné, že jo, a tak dále. A právě proto, že tady bylo potřeba rozkrást tuhle republiku a dostat ji do područí západu, tak právě proto se ta třetí cesta Waltra Komárka jako nesmyslná opustila. Tak Pepo, co na závěr k tomu by si řekl? Na závěr máme asi minutu. Já jsem rád, že se, a to je docela příznačné, že se dostáváme i k otázkám, a nikoli, že my bychom dva je nějak vnucovali posluchačům, o samé podstatě pozdního kapitalismu. Mně se to velmi líbí, lidé jakoby vycítili, že vůbec nejde o tom, jen o to, který panák zrovna sedí u moci, a jestli ho vystřídá jiný panák, ale že naše problémy mají podstatně hlubší příčiny.
Já hrozně rád přijdu někdy, Vladimíre, do vysílání a třeba to zkusíme i tak zarámovat tematicky, že si budeme povídat o tom, co je nové na těle kapitalismu na vrchu a co je, řekl bych, nového ve fyziologii a v anatomii toho kapitalismu. A co z toho plyne, jaká rizika z toho plynou a jaké šance z toho plynou pro síly, které budou opravdu svižnou opozicí. Já bych takovou debatu uvítal, věřím, že uvítají i posluchači, protože 21 hodin, jestli se dívám správně na hodinky, tak poděkuji tobě a poděkuji všem posluchačům za velmi příjemné 2 hodiny strávené, kdy ty otázky očividně vyjadřovaly starost, obavy o to, co bude dál a zájem o nějaká východiska, nějaké alternativy. A to si myslím, že je tematický rámec, který ty ve svém rozhlase budeš určitě a budu také. Tak abychom se domluvili, až se vrátíš z Velké Británie, tak mi zavolej a domluvíme si termín. Děkuji moc a přeju hezký večer tobě i posluchačům. Já ti přeju šťastný let, přeju ti, ať se ti tvoje angličtina opráší natolik, že ti budou angličani rozumět. Já tomu věřím, protože vím, že jsi perfektní angličtinář a přeju ti, aby se ti v tém nelehkém úsilí o obnovu levicové strany u nás, aby se ti ta práce dařila. A díky, že jsi na nás udělal čas. Díky, hezký večer. Dobrou noc. Takže, vážení přátelé, to byl dnešní pořad s Josefem Skálou. Podle vašeho zájmu se vám to také líbilo, mě tedy osobně hodně. A já se teď s vámi taky rozloučím a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a doufám, že se vám budou další pořady taky líbit. A potom vám přeju klidnou, krásnou, dobrou noc a krásné další horké letní ráno. Ze studia Beta to bylo všechno. Dobrou noc.